Můžeš. Vítám vás u pokračování závodu. Další disciplínou je sjezd po zadku. Myslím, že už to začíná. Závodníci, pozor, připravit ke startu, jedem! Závodníci z plných sil se snaží, kde jsou oni, kam zmizeli, oni už jsou dole! První místo. Já jsem první. Ale Oďák to nějak nestíhal, ale to nevadí. Jsi měla co Ano, tady. Bylo to moc rychle, ale Jo. bylo to dobré. Jak se cítíte? Cítím se skvěle. Já nevím, jak mám si... Bylo to jako namáhavý výkon, naštěstí jsem měla svého trenéra, který mě podporoval a To jsem já. cvičili jsme to, ano. Díky chlape, díky. Ano, Fakt to jsem dík. já. Jako první závodníci vůbec na světě, je to dobrý pocit být první. Je to úplně skvělý pocit, Já být jsem se první. na tu medaili A těšila, opravdu netušila jsem, že to vyhraju, ale prostě ano. Člověk si to vychutnává do plného doušku. Ano. Do posledního doušku. Tak jsem ráda, že jste to zvládli Díky. a končím a zase po reklamě naschle.